On je... Ne, ty vole, kámo, to ne. On je hodně rychlej, on je jakože fest rychlej, dobře. Čus, bosku, ty jsme sledí, to svého Kupta a vítám vás tady zpátky u Baby Slimer Circus Classic Mode. Takže dneska nás bude čekat noc 4 a 5, teda jestli to zvládnem a potom možná se podíváme na nějaký přídavný content, co tady bude a tak. Takže jo, tak jdeme na to tak. Noc 4, let's go. Tak, co bude tady? Jasně, main glass už tam jede, že jo? Kámo, ne, já FNAF 6 nesnáším. Oh, to tlačítko fakt zaplo monitor, ok, co děláš ty ještě? Týpek má nosek klaxon, vole. Ok, co máme dělat? Ventilation, let's play cameras. Ventilation. Click here and hold down. Jo, aha, takže jo. Prostě jak Balora, nebo ten music box, co to bylo tam jasně, takže prostě musíme takhle dobíjet. Fajn, let's play. Oh. Oh, Pong? Aha. Ok, dobře, a kamera? No dobře. Ok, takže ještě budeme muset čekat kamery. Nevím, co s tím mám dělat, když tady třeba někdo bude, jak je na tom ventilace. Oh shit, jo, musím ho nabít, ok. Takže ventilace, ve všech hrách ventilace jsou nebezpečné, takže tady na tu věc bych si měl dávat teda bacha. A co mám dělat jako tady s tím? Bez tak to je nějaký troll a tady to nemusím vůbec dělat, nebo něco takového, protože proč bych tady potřeboval pongo, anebo nějaký score, potřebuji nějakých 50, nebo počkej, já se podívám ještě na kamery. Na kamerách nikdo, ok, ventilace. Radši to dobiju, fajn, nemůžu tady nějak. Já nemůžu tady dělat nic, já jsem prostě izolovaný jenom tady na ten monitor, nemůžu se pohnout vůbec nic, ok. Ok, v pohodě, zatím fajn. Ne, no dobrý vole, ale co s tím mám, jako mám dělat? No, dobrý, tak kašlu na něho, možná něco, já nevím, možná je to jenom nějaký troll, já už jsem zjistil, že tady si ta hra ze mě dělá srandu, tak možná se nic nestane, nevím. Oh shit, jo dobrý, ještě že mě to neresetuje body, když to vyletím mimo tu mapu, tyjo. Co to tam bliká? What the fuck? Ty seš debil, ale! Co to bylo? Oh no! Ježišmarjo, ono se to nějak rychle vybíjí. Co tady? NR zmizel, ok. To mě... Cože? To se tak rychle vybíjí, seš normální? Aha, takže šachtu budeme muset asi čekovat teda mnohem častěji. Už teďka radši. No kámo, hele, čekuj, to už dva bary pryč, jako. Kamera v pohodě. Ok, let's play, pojď rychle. Takže vypadá to, že je to na high score asi. Asi musíme tady docílit 50ky typuju. Ok, ventilaci ne. No kámo, čekuj, toto je jako no joke, jako. No, dobrý, počkej, ventilaci. Oh no. Možná čím větší máme high score, tak tím, oh. Let's play something else. Ježíš, ne, to je tahle ta chujovina, ok. Ale vím, že tady je docela dobrý soundtrack, tak aspoň to. My se těch potor nesmíme dotknout. Jo. Jak jsem právě demonstroval, nesmíme se jich dotknout. Já nevím, jestli tady ty balory nebo miniry nebo co to je, jestli mají jako, jestli jsou oříznutý nějak, nebo jestli mají hitbox, nebo jak vlastně se jich moc nemůžu dotknout, nebo... Ok, tak let's get horizontal asi, no. Jo, dobrý, ty vole. Tak to není dobrý. Jo, dobrý, fajn. Tak jo, tady bych to mohl zkusit, jo, ne. Ne, dobře, tak to ne. No. Ok, co tady ale? Asi dole teda, ne? Jo, takhle asi. Oh shit! Ono to šlo směrem nahoru potom. No vole, tak co tady? Tudma teda musí mě. Ty ale ne, kámo, ale co tam mám dělat, mě prosím tě řekni. Dolem to nejde. Nahoře taky nemůžu. Jak to mám teda ale dát?
Já jsem asi už na 15 minut musel vypnout nahrávání, protože mě to zbytečně žere paměť. A stejně jsem se nikam nedostal. Prostě mě to fakt tam ty vole nende, já nevím jak to mám udělat, abych se tam dostal. Yes! Pane bože jo! Po půl hodině! Ne, ne lolbit! Ne, prosím, ne. Kamo, jestli teďka zdechnu, já fakt ne. Kamo, já už aspoň 3/4 hodiny, nebo půl hodiny, už tady nad tímhle trávím. Ty vole, už ne, prosím, ať je to konec, prosím, žádnou sviňárnu, prosím. Pane bože, to byla No, stará televize, ty vole, super, no. To je úplnej paradox, třeba tu FNAF 6, co bylo předtím, to jsem dal úplně na pohodu, na první pokus, žádnej stres, nic. A tady ta stupidní p***na, vole, mě trvala tak dlouho. Ok, jdeme se podívat do toho price cornu na tu, co jsme to dostali, tu starou televizu, nebo co? Ukaž. Ok, dělá zvuk jak kamery z té první noci. Ok, tak noc 5, pane bože, já už nevím, jestli chci pokračovat, ale... Co bych pro vás neudělal, tak continue night 5, ty vole. Hello again, buddy. Oh, to je debile jeden. Remember when I said this little game for hours would lead you to exit? I lied! Nebo něco takovýho, no. Breaking news, there is no exit. Oh, jako... We all saw that coming, let's be honest. You are stuck here with me. Oh, okay, okay, calm down now. Oh, press P to punch Billy, oh. Už mlčíš, co? Ouch, what? Ouch, no, why? Help, stop, stupid, gah, yikes, my face. Oh, you suck, ah, I hate you, blah. Ne, já to nebudu číst tohle. A dobrý, dej mu. Pořádně. Ten zmetek si to zaslouží. No, už byl poslaný do Shadow Realmu. Už se nevracej, vole. Můžu odejít? Ne. No, tak to je boss fight nebo něco toto teďka, ne? Piče, já jsem se lekl těch cymbalů. If you hear Billy, find him and shine your light at him to make him go away. You need to be quick. Ještě co? Jak je baterka? Oh, shit! Oh, jo. Shiftem je baterka, jo. OK, dobrý. Takže slyšíme to. S to use. Oh, shit. What the fuck? Počkej, co to je napsaný? Hold to drain Billy's power. OK. On je... Ne, ty vole, kámo, to ne. On je hodně rychlej. On je jakože fest rychlej, dobře. Takže v moment, jak my to uslyšíme, to jeho mumlání, tak musíme instantně všechno nechat být a letět. Takže to je dobrý, my teďka mu cucáme sílu. Jo, zajímavá mechanika. Tak jo, ty vole, hej, jestli se něco v půlce nezvrtne, nebo tak, tohle bychom možná mohli dát. Tohle vypadá, že je to possible, mission possible. Zajímalo by mě, co mumlá. Možná bych se to pokusil dekorovat, ale... Já nemám to... Já nemám ty audio soubory. Nevím, jak to extrahovat tady z těch her pořádně. Oh no! Nějaká divná ambience hraje. Že už jsme v půlce, co? No. To má takový divný zlozvyk tady ta hra. Vždycky v půlce, jak je buď to 3 AM nebo tady to, vždycky se něco spustí, vole. Kamo, on se zrychluje, ale to se mně nelíbí. Tak pojď. No tak, už prosím, sakra, to nechci hrát znova. Pojď. No tak. Kurcina, držu mu. Já ty mám práci. Cucat ti životní sílu. No tak, yes. Já jsem to riskl, ale dobrý. Oh. Takže jsi teda zdechl, nebo... Je po tobě? Wakey, it's time for school! Počkej, takže to byl jenom sen? Yes, ten DSK music box je dobrý. Good morning!
Wow. Congrats, you got old book. Wow. Stará knížka, super, tak zase nějaká bifla. Alright, let's see. Tak jdeme se ještě podívat do Price Cornu a možná bychom to mohli utnout, nebo uvidíme. Oh, oh, extra. Kamo, tak tady tu svinu fakt nesnáším, tady tu fixed baloru. Škoda, že je nevidíme v plné kvalitě, oni jsou takový podfiltrovaný, takový jeblý, jako to je škoda. Nightmare lolbit, no, nightmare bidy, dobrý. Mr. Afton. Co tady ještě pro boha je? Ukaž, já jsem to nějak přehlídl. Takže tady je ještě nějaká extra noc, ale toto mě bylo jasný, to je konec, že ne. Continue. Night 5? What? A ne, jo, my na něho musíme kliknout, dobrý. Takže tohle je nějaký vole boss fight nebo co? Ok, podíváme se na to, ale nebudu to řešit. Close the doors when he is in the hallways. Stare at him if he is in the vent. Ok, takže asi... Stérovat, ty vole, ale to je velký. Iď jsem se na tebe díval, vole. What the fuck? A jo, close the doors, já jsem debil, já jsem zapomněl, jo. Jako, hele, nebudu lhat, ale ten motherfucker jako docela velký teda. Okej, okay, zavři dveře teda. A? A? Co uděláš teďka, co? Proč ten týpek má vlasy z masa? What the fuck? What? Aha, už to level. Oh shit! Ne, pane bože, ne, tak ne, ne, tak to si necháme na příště, na to ti kašlu. Ok, tak to by byl další díl Classic Modu, tak v příštím díle asi podíváme na toho Aftna a to typuju, že je finále tady té hry. A jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet a všechno, co ten kanál drží naživu a jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak, čus!